Zdar, tady Starojda, vítám vás u dalšího výtečního komentáře. Dneska si řekneme důvody, proč nemít rád státní svátky. Tak jdeme na to. Samozřejmě téma mě napadlo, protože jsme měli teďka dva státní svátky, upálení Jana Husa a Cyrila a Metoděje. V pátek si vzali potom všichni volno, ve školce nebyly žádný děti, já jsem si teda volno nevzal. A to trochu naznačuje jeden z těch důvodů, proč nemít rád ty svátky. Ale já se k tomu ještě dostanu. Mám vlastně 4 důvody, původně jsem myslel jenom 3, ale nakonec tam z toho vyplynul 1/4. Začnu od toho nejpřízemnějšího, což jsou zavřený obchody. Já samozřejmě respektuju to, že na ty svátky ty lidi, co pracují v těch obchodech, tak by taky třeba si chtěli volno. Spousta lidí si to volno užívá v pracích, kde je možný si to volno vzít, protože spousta lidí stejně to volno nemá, ale zase jsou za to nějaké příplatky. Takže jako chápu, proč se ty obchody zavírají, dokážu se tomu přizpůsobit. To znamená, nakoupím si včas a zjistím si, jestli ten obchod je zavřený, abych tam nejel prostě naslepo a tak. Ale celkově mně to přijde takový jako umělohmotný nastavení, protože samozřejmě v některé svátky ty obchody zavřený jsou, v některý ne. Nastavilo se to v roce 2016, tak jako řeklo se 8 svátků bude, 13 nebude, nebo kolik jich máme. Ani vlastně není to žádný mechanismus, že by člověk prostě si to dokázal nějak spočítat, je potřeba se prostě podívat. Takže pokaždý, když je nějaký státní svátek, tak stejně to musím vygooglit, jestli ten obchod je nebo není zavřený. Je to prostě otravný. Kdyby to bylo ve všechny svátky nebo v žádný, bylo by to lepší. Plus tam jsou ještě nějaké ty podmínky o velikosti obchodu. Když se to zavádělo, tak to bylo hodně kontroverzní. Dneska už si na to asi jako lidi zvykli. Ale jak říkám, tenhle důvod je dost přízemní, dá se tomu přizpůsobit a jako rozčilovat se nad takovýhlema věcma, to je zbytečný. Druhý důvod je možná taky trochu přízemní, ale je už trochu reálnější a to je taky manažerský důvod pracovní. Já jak pracuji na manažerských pozicích, kdy plánuju třeba nějakou práci, tak prostě ty svátky vždycky to plánování rozbiju. Když vyvíjíme software ve 14-denních cyklech, už vím prostě kolik práce se dá stihnout za těch 14 dní a najednou do toho spadne státní svátek, takže vlastně je o den míň pro všechny developery. Takže v tu chvíli se toho udělá míň. Teď ten svátek padne ještě na čtvrtek, takže v pátek si chtějí lidi vzít volno, nebo když je to kolem víkendu, tak si vezmou třeba v pátek volno, aby měli ještě pondělí a měli další víkend. A ty svátky to celý rozbíjí, to plánování. Samozřejmě těm lidem to volno brát nechci, ale je to otrava. Podobně je to i s dovolenýma, který když si každý bere, kdy chce, tak to zase rozbíjí to plánování. Takže já bych nejradši ty dovolený zrušil, nebo měl třeba závodní dovolený, aby celá firma prostě nefungovala v daný čas. Ale to je samozřejmě hodně špatný pro ty zaměstnance a ten režim, jaký je teď, tak je dobrý, mně se to taky hodí. Já si taky dovolenou beru, jak potřebuju, ale zase ta moje práce, na ní nezávisí ostatní lidi. Jo. Takže moje práce a dovolený, to by bylo zase složitější téma, když já jsem u dovolenou, tak moje práce prostě na mě pak čeká, takže toho mám ještě pak víc, takže ta dovolená mě spíš přivede ještě stresovat. Ale zpátky k těm státním svátkům, jak jsem říkal, rozbíjí toto plánování v práci a to je otrava. Třetí důvod je takový možná usměvnej a dá se lehko řešit, ale to je takový politický důvod, protože mě vlastně dráždí nebo štve a taky zas bych se tomu mohl vyvarovat, kdybych chtěl. Dráždí mě to, že vždycky, když se blíží nějaký ten státní svátek, nebo když teda je ten den, tak vlastně politici a instituce soutěžejí na sociálních sítích, na Twitteru třeba, kde to sleduju, kdo se vlastně líp k tomu svátku vyjádří, kdo ho líp připomene. A to platí jak pro ty větší svátky, typu 17. listopadu, tak i pro ty menší, jako byly teďka. Takže prostě každý politik má potřebu, ale asi i povinnost prostě k tomu něco napsat. Protože kdyby nenapsal, třeba k těm větším svátkům, tak by byl kritizovaný. Ale když napíše, tak zase musí napsat něco chytrýho, zároveň to nesmí být už 100krát prostě zopakovaný nějaký kliše, nemusel by ani překrucovat historii, aby to bylo nějaký, kdyby to chtěl dělat nějakou analogii k té současnosti, aby to bylo relativně přesný a tak. Jo, je to zároveň pro ty politiky asi otrava, těžký, zároveň to musí dělat a mě to otravuje to číst. Jo. Takže prostě celý tohle divadlo kolem toho je další důvod, proč nemít rád státní svátek. No a poslední důvod, čtvrtý, ten je vlastně jako nejzajímavější, o tom se dá trochu jako přemýšlet. Je o tom vlastně, jestli ty státní svátky vůbec jakoby mít, nebo prostě, že jsou zbyteční. Jo? Nebo někdo je nemusí mít rád, že vlastně jsou vyprázdněný a zbytečný. Hodně z nich jsou o nějaký naší státnosti, nějaká část je vlastně, že jo, i křesťanská. To je hlavně kolem Velikonoc, Vánoc.
kde Velikonoce lidi chápu to 24., ale první a druhý svátek vánoční nic neříká, Velký pátek je největší křesťanský svátek, ale v naší ateistické zemi prostě ty lidi ani nevědí, co to vlastně znamená. Takže jestli ty svátky nejsou vůbec zbytečný, jo. Jestli by nebylo lepší těm lidem, zaměstnancům dát víc dnů volna, aby si to mohli vybrat, kdy chtějí, aby to nebylo v ten daný den, kdy je ten svátek, pak se může stát, že ten svátek spadne prostě na víkend, takže si to ani ty lidi neužijou, ještě jsou naštvaný, což třeba teďka v mý nový práci je dělaný, takže pokud spadne svátek na víkend, tak dostaneme volno v pátek nebo v pondělí, což je docela dobrý benefit, který já si využiju teda, no, budu muset, no, protože nikdo jiný v práci nebude, tak co já bych dělal. No ale teda jsou ty svátky vyprázdněný nebo nejsou, jo, protože jako jak to ty vlastně lidi vnímají, jo? Protože to hlavně teda berou asi jako den volna. A vnímá někdo ten význam toho svátku, u těch velkých se to asi jako daří, jo? Nebo nevím, jsou třeba nějaký akce 17. listopadu typicky, nebo 28. října, tak nějaký akce jsou, asi hlavně teda v Praze, ale drtivá většina lidí to bere asi jako den volna a kdo ví, jak to prostě vnímají. Jo? To samý ty křesťanský svátky kolem Velikonoc, Vánoc, kde se hlavně řeší, že je volno, že na Vánoce se dávají dárky a rodina je spolu a na Velikonoce, že se teda mlátí ženský, což nemám rád, ale to už je zase jiný téma. Jo, ale ten obsah se jakoby ztrácí a možná i u těch jako státnických svátků. Takže někdo je nemusí mít rád kvůli tomu. No. Ale já jsem vlastně zjistil, že ty svátky smysl mají. A vlastně všechny. Jo. Já mám teda tu výhodu, že mám nějaký křesťanský background, tak dokážu přemýšlet i o těch křesťanských svátcích, ale i o těch státnických. A proč si myslím, že to má smysl, je vlastně díky dětem. Jo. Teďka jsem zjistil, že vlastně když teda je ten svátek a děti se dívají, proč nejsou v práci, nebo proč se nejde do školky, do školy, a vy řeknete, že je svátek, tak oni začnou se ptát, jako jaký svátek, protože oni znají svátky jako ty na jména podle kalendáře, což je teda taky podle mě nesmysl, ale to je jedno, o tom jsem psal na Twitteru teď. Ale znají ty svátky na jméno a teď vlastně, jako kdo má ty svátek, Jan Hus, a kdo to je ten Jan Hus? A vlastně se ty děti na to začnou ptát a když chcete jim to teda vysvětlit, tak o tom nutně začnete mluvit. Začnete mluvit o Janu Husovi, začnete mluvit o Cyrilovi Metodějovi, začnete mluvit o 17. listopadu, o vzniku Československa, který se slaví, přitom už ten stát ani neexistuje teď. A můžete mluvit o tom, proč na Vánoce je tolik svátků, proč se pátek slaví víc než třeba to pondělí na Velikonoce. A díky těmhle těm otázkám vlastně těm dětem zdůrazníte tyhle ty důležitý momenty, který teda ten stát vybral, že se budou slavit. A vlastně ten přenos teda funguje. Vlastně díky tomu se těm dětem a další generaci předává tato informace a vlastně ten smysl těch svátků se tím naplní. Jo? Aby se připomínalo celý společnosti nějaký ty důležitý momenty a datumy v té naší historii. Takže tímhle způsobem ty svátky smysl dávají a vlastně ten smysl je dost větší než to, že je den volna. Tak to je všechno. Díky za dokoukání, do poslechnutí. Napište mi do komentáře váš názor na tohle téma, jestli vám svátky vadí nebo nevadí, jestli byste je zrušili, jestli řešíte to, že jsou zavřený obchody. To mě zajímá, takže dejte vědět. No a můžete mě sledovat na sociálních sítích, na Twitteru hlavně. A tyhle videa můžete poslouchat jako podcasty. A to už je všechno, takže ještě jednou díky za dokoukání, do poslouchání. Mějte se a uvidíme se u dalšího videa, který bude kdo ví kdy a kdo ví o čem. Tak čau. Tak toto video je už na druhý pokus. Na první pokus jsem to točil ještě s klopovým mikrofonem, zvuk nic moc, ale hlavně jsem nechal otevřený okno, takže bylo slyšet řezání dřeva od sousedů a tak. Zároveň teda netočím v autě, protože teďka bude chvilku trvat, než zase pojedu do Prahy. Díky nový práci, takže snad teď na druhý pokus se to video zadařilo a dává trochu smysl. No. Tak vy už jste to viděli, tak můžete ohodnotit.